Dobrý den, jmenuji se Lucie Kaňovská, na fakultě podnikatelské učím předměty marketing, service management a od zimního semestru přibude ještě nový předmět service design management. Spolupráce s neziskovkami má jednu z možností, kterou fakulta podnikatelská umožňuje našim studentům kontakt s praxí. V rámci týmových projektů s neziskovkami studenti mají možnost nahlédnout do chodu těchto neziskových společností, také vlastně vidí marketing, jak ho tam realizují a také vlastně zúročí své teoretické informace z výuky právě do řešení těchto praktických zadání. Tak a tak to třeba můžou vypadat výstupy z grafických návrhů studentů z posledního semestru pro Centrum Anabel. Za celý tým Centra Anabel děkujeme studentům z Fakulty podnikatelské za jejich skvělou práci při obhajobách semestrálních prací. Děkujeme za skvělé tipy, rady a doporučení k našemu charitativnímu projektu Běhám pro Anabel. S některými studenty i nadále spolupracujeme na novém webu a logu. Ještě jednou vám moc děkujeme a přejeme vám mnoho štěstí při dalším studiu. Samozřejmě pro neziskovky je tato forma spolupráce určitou formou propagace, protože samozřejmě velká část studentů tyhle neziskovky vůbec nezná, což je vlastně dobře. A na druhou stranu i pro studenty je možnost to, že se dozví o těchto aktivitách, které v rámci Brna jsou vlastně potřebným nabízeny. Je pro ně i vlastně velkou možná výhodou do budoucna, kdy třeba budou muset tady služeb těchto společnosti využít a budou vědět přesně, na koho se obrátit. Takže pokud se nezisková organizace v Brně a hledáte možnost pomoci s marketingem v rámci studentských projektů, určitě nás neváhejte kontaktovat, rádi se s vámi domluvíme na možné spolupráci.